atletika, turistika a... Máme odstartováno. Záležení na trati. A jinak se nám tady pozdravuje, co je soutěžící zúčastnice soutěžité a taky soutěžící na korici. Takže první dráha splněná. Druhá rovněž. Překonání bariéry a dostává se přesunutí figuriny za stanovenou metu. A nebojte se odporovat, protože je to nějaké odrání. Vynikající. A teď je ta náročnější věc, to znamená vystoupat schody do 6. nadzemního podlaží, tam se dotknout zábradlí a potom co nejrychleji se dostat do prostoru startu a cíle.